Zdarec guys, jsem zdravím u nového videa a dneska tak si otevřeme Charmstone v hodnotě 100 milionů gemů, což je asi cena dvou hugeů momentálně, takže doslova tady mám kamínky, které můžu vyměnit za dva hugee, ale já je radši otevřu, získám z toho tak možná 10 milionů a budu plakat, že jsem zase těžké bez profitu, ale to nevadí, hele, ukážem si to, možná naopak skončím v profitu, tak ještě než to začneme odpírat, poprosím vás, hoďte tady lajčisko, hoďte tady nějaký komentář, kolik si myslíte, že padne royalty charmu, kolik si myslíte, že padne overall charmu a kolik celkově gemů z toho vydělám nebo naopak prodělám, v jaké hodnotě ty čármy budou. A už se nebudu okecávat, pojďme na to, let's go. Ok guys, jak už můžete sami vidět, tak mám tady 4585 charmstonů, hodnota 100 milionů, je to něco málo přes 100, ale rep nám ukazuje, že momentální hodnota je 100 milionů gemů. Jak vidíte guys, tak mám všechny své čármy pryč, nenechal jsem si tady ani jeden čarm, abychom opravdu viděli, kolik nám toho padne tady z těch kamínků, ale já už to nebudu dál okecávat, pojďme na to, otevřeme si tady první třeba 3, ok, 4 jsem otevřel, tak dáme do 5, jeden XP charm, což mi víceméně vrátilo těch prvních 5, takže zatím super, hele, pokud to bude takhle, budu naprosto spokojený, ale pojďme si otevřít třeba první stovku, let's go. Ok, takže první stovečka za náma guys, 105, pokud se nepletu. A padlo nám tady XP charmy v hodnotě 400. Máme tady nějaké lightningy, nějaké dia, TNT, hele, nebudu to zdržovat, pojďme. Zastavím to na 4000 charmstonech, takže let's go. Ok guys, mě tady chybí posledních 5 a vidím, že tady mám overload, let's go, hele, tohle je můj první overload, který jsem kdy v životě otevřel, ok? Už jsem těch charmstonů otevřel poměrně rakety, ale overload mi nikdy nepadnul, takže tady těch posledních 5, ok, jsme na 4000 a je tady ten overload, takže zatím super, hele, nevím, jestli zatím profit nebo disprofit, spíš disprofit, protože už jsem otevřel za nějakých 12,5 mega a tady mám jeden overload. 300 000 glitteringy, ok, a jinak nic moc, zatím to je, tak bych řekl, jako lehce jsme v disprofitu, ale nebudu to kecávat, pojďme rovnou dál, pojďme otvírat, zastavíme to v polovině, takže na 2000 charmstonech, let's go. Ok guys, já už jsem u 2000 charmstonů, padly mi 4 royalty, padl mi ten jeden overload, který jste viděli, já tady dootevřu přesně do 2000, raz, dva, tři. A jsme na tom celkem bídně. Na to, že jsme otevřeli charmstony za 50 milionů, za víc než 50 milionů, tak tady máme 8 milionů jako overall charm, 30 milionů téměř v royalty, 1 100 000, 5 milionů, dobře, když si sečteme tohle, tak máme 8, 13 a nějakých 29, takže pokud počítám dobře 42, není to až tak strašné, není to až tak hrozné, ale furt je to zatím disprofit, takže uvidíme. A ještě než budeme otvírat dál, tak tady pro vás mám guys toto. Ok guys, ještě než budeme pokračovat a otevřeme si těch posledních 2000 charmů, tak tady pro vás mám zase soutěž a to tentokrát o 5 milionů. Guys, o 5 mega. A ta soutěž je úplně jednoduchá. No, napište mi, co si myslíte, kolik mi padne těch charmů, kolik mi padne overloadu a kolik mi padne royalty. Je to úplně jedno, je to fakt tip, takže nepodvádíte, vyberu kohokoliv, u koho uvidím nickname, takže nezapomeňte na váš nickname, kde mám výhru poslat a na streamu jednoho z vás zase vyberu a pošlu mu tentokrát až 5 mega gems, takže let's go guys, do komentářů, dejte tam tip. A my jdeme pokračovat na těch zbylých 2000 charmstonů. Let's go! Ok guys, takže soutěž to máme vyhlášenou. Jak jsem říkal, nezapomeňte tam hodit lajčisko, hodit tam odběr a my pojďme pokračovat. Takže let's go, další 2000 charmstonů před náma, pojďme si otevřít. Tak guys, máme tady 1000 charmstonů, 1000 posledních charmstonů úplně přesně. Máme tady 6x royalty charm, máme tady ten jeden overload, druhý zatím nepadl, bohužel. A celkově to vypadá
Takhle. No, žádná sláva, upřímně, žádná sláva. Tady máme něco přes 50 milionů. Když budu počítat, že teda OK, ta rybka tady je v pohodě, tak to je nějakých 58. Tady milion, 59. S těma ostatníma jsme nějakých 60. Jo, zatím 20 milionů dispojit, guys. Zatím je to 20 milionů dolů. Čekal jsem to, neříkám, že ne, ale třeba těch posledních 1000 charmstonů překvapí a třeba z toho ještě padne nějaký overload, nějaké royalty. Pojďme se na to spolu podívat. Let's go, poslední tisícovka. Pojďme ji otevřít. Teď. Yes! Guys, máme to tady už téměř celý otevřený, posledních 10 nám zbývá, tady to byl celkem profit. Máme 10 royalty charmů a jeden overload, který nám padnul, takže máme celkem 2. Takže poměrně v pohodě, když se vezmu, tak tady mám nějakých 72 milionů, tady mám nějakých 16, takže poměrně dost dobrý, hele. Potom tady máme nějaký glitteringy, nějaký lightningy, XP charmy, když se vezmu tady ty XP charmy, tak máme, to máme 72 plus 16, to máme 88, téměř 97 milionů, nebo přes 97, pokud beru tu, že ta rybka je OK. A ty ostatní, hele, tady máme mega a půl, tady nějakých 100 000, 300, 70, kritikali si upřímně, nemyslím, že jsou tak drahé, ale dobře, možná jo. Takže půl mega, hele, jako poměrně v pohodě, ale posledních 10 část tomu, guys, pokud nám z toho padne něco dobrýho, jeden overload nebo royalty, tak je to mega profit a asi je to poprvý nějakým openingu, co budu v plusu, ale zatím to nevypadá posledních 5. Nechci agilitu, agilita je úplně k ničemu. Raz, dva, tři, čtyři a úplně poslední charm, guys. Bum! Padlo mi si tady bonus charm, juhu, super, mám radost. Ale není to úplně nejhorší, guys, já vám tady hodím screenshot. Kolik ta cena těch charmstonů, pokud budu dát čistou repku, takže vidíte ho tady, je právě nějaký screen, já to ještě nevím, spočítám to, doladíme to, nebo respektive dohodím vám tady screen. A jo, nebylo to tak hrozný, hele, máme 10 royalty charmů, máme 2 overloady, takže za mě poměrně spokojenost, jestli se to vyplatí nebo ne, jestli jsem měl nějaké štěstí. Guys, klidně mi napište nějaký koment, kdy jste otvírali větší množství charmstonů, třeba stovku, co vám z toho padlo. Jednomu mýmu kamarádovi včera z 8 charmstonů padly 2 royalty a jeden overload. Zaviděl jsem mu, jo, záviděl, ale bohužel, hele, já takové štěstí úplně nemám většinou. A tohle z toho beru jako dost dobrý opening, protože mě to úplně nezrujnovalo. Takže, guys, napište mi, jak se vám tady video líbilo, dejte tam to lajčisko, napište mi klidně, co jste otevřeli vy, při jakém množství charmstonů a vidíme se u dalšího videa, popřípadě na dalším streamu. Zdarec!